Hej vole, já jsem úplně v prdeli. Vítejte u dnešního videa zpátky na YouTube. Po roce, myslím si, že to už byla docela dlouhá doba. Já jsem dříve natočil vlog, 3 měsíce dlouhý vlog. Tak jsem si řekl, že jsem půl roku nevydal vlog, tak edituju půlroční vlog a dvojnásobím ten 3měsíční. Teďka to je rok od toho, co jsem nevydal video. Přesně dneska. Myslím tím teda ale trailer na poslední vlog, 6měsíční. Protože 6měsíční vlog můžete najít jenom na mém Google disku. V popisku videa, protože je tady někdo kot a neuvědomil si, že na YouTube to bude smazaný, tak jsem to tam dal znova, bylo to smazaný po druhý, po třetí se mě to tam už dávat nechtělo, protože by se mě mohl smazat YouTube kanál. Takže to máte jenom na Google disku, odkaz máte v popisku. No a když už to je rok, tak proč neudělat roční vlog. Jo. Každopádně, já si vás tady vemu sebou, kde teďka nejspíše všechno zacenzurovaný a jdeme se podívat, kdy jsem naposled vydal vlog. Trailer, vlog, konec devítky, nástup na střední, 1.9. Dobře, 1.9. Takže tady tohle video vyjde 1.9. Já si myslím, že tak, já se kouknu do kalendáře schválně. Takže tady tohle vidíte v neděli 1.9.2024. Takže bych rovnou udělal to, že by vlog, celoroční vlog, který bude spíš takový, že tady budu povídat, co se všechno stalo, budu k tomu něco vyprávět a budu k tomu dávat záběry. Protože nechci skončit jako u minulého vlogu, že potom za rok nenatočím video, protože nemám motivaci kvůli zásadám proti komunitě YouTube. To znamená, že bych 1.9. vydal video, tohleto, a mohli bychom hele 7.9.2024 vyjde vlog roční, doufám, že se užijete, tam si myslím, že ty zásady YouTube byly ještě na tom hůř, takže budu rád, když tady budu vyprávět, co se cca stalo. A pak 14., 21., 28. můžu už zase začít vycházet videa pro vás, protože já tam mám videa, jako je zrl úvod, což nevím, jestli mám v plánu, protože to jsou videa na hroznou práci, ale je tam zrl úvod. Pak tam je behind the scenes filmu Kozlovo pekelná oáza, který jsme nestihli vydat. Takže se zeptám znova kluků, jestli po roce si myslejí, že by byl dobrý nápad to vydat. Ale bylo by to krásný video, myslím si, že by to pár views určitě mělo. To je druhý video, pak tam je GTAčko Mount Chiliad s kozlem, kde jedeme v zimě na Mount Chiliad, takže jo, vyjde to v září, bylo to natáčený v prosinci minulého roku. Pak mám ještě v plánu udělat video Subnautica celý příběh, protože nikdo nenatočil celý příběh Subnautiky Below Zero a hromady příběhů kolem toho, protože Subnautica a Subnautica Below Zero mají dva příběhy. Ale ty příběhy se spojujou. Má to asi 30 tisíc slov. Ten scénář jsem dělal asi 9 hodin, takže si myslím, že bude obsáhlé to video. Pak tam mám sérii videí, že GTA informace, to nevím, jestli ještě budu vydávat. Pak tam mám zrelo videa, některý video okolo B, video o škole, video blablabla. A pak tam mám hromadu dalších videí, ale kvůli mému studiu na střední škole, nebudu jmenovat, mám pocit, že už to stejně víte, kvůli tomu, že jsem natočil video po dlouhé době na můj kanál a potom skoro nic nevycházelo. Ale jo, všechny tyhle ty videa nejspíš vyjdou, ale s trošku jiným podtextem, s trošku jiným textem, s trochu jiným scénářem, úpravou a tak. Protože nechci zase skončit s tím, že tady bude YouTube problém, takže si myslím, že tohle by mohlo být všechno pro dnešní video. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Jestli jo, zanechte like, odběr a 7. se vidíme za týden. Jak dlouho mě vydrží nový začátek na YouTube po roce, nevím, ale už teďka dávno vím, že mám v plánu to, že ty videa nebudou vycházet každý týden nebo tak. Prostě povydávám cca všechny videa, co budu mít. A pak, když už nic nebude, tak bohužel budou vycházet videa podle toho, jak se mě bude chtít. Co mě zrovna napadne. Mám předtočenou celou Outlast sérii a celou Outlast Whistleblower sérii, takže když by u toho byl nějaký hype, tak bychom mohli udělat i dvojku Outlast a možná i Trials, který mě teda moc zajímají. Já si myslím, že ty gaming videa moc zhlídnutí mít nebudou. Podle mě i tady tohle video bude mít tak 30, 40, 50 views a víc to bohužel nedosáhnu. Ale zkusím udělat reklamu po celém svém městě, aby mě zase zpátky začali sledovat všichni lidi. A jo, užívejme! Zatím!